Příjemný, krásný, dobrý den, dámy a pánové, milí posluchači. Posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek, já vás vítám na mém YouTubeovém kanále Tapin Radio. Poprosím vás, abyste mě teď chvilku sledovali, protože je to velmi důležité a je to jedno z posledních videí, které na YouTube točím. A nejde ani tak o to, že bych chtěl skončit vysílání, ale proto, že přecházíme na novou necenzurovanou, nezávislou a decentralizovanou platformu Odyssey. Proč? Došlo totiž k tomu, že YouTube začal tvrdě cenzurovat nejenom tento kanál, cenzurovat všechno to, co je nepohodlné, ale zejména informace kolem Moribundu a potom další aféry, které pro vás chystám a které mi YouTube zarazil a zcenzuroval a vymazal ještě předtím, než vůbec budou premiérově odvysílané. Na to jsem samozřejmě poslal na Facebook status, kdy vlastně mám tady připravenou nahranou na YouTube kauzu, kterou budu vysílat 15. 17. března. A 14 dní předtím, protože jsem to tam všechno nahrál na YouTube, ale 14 dní předtím mě YouTube poslal guidelines, nebo respektive interní kodex, že jsem porušil kyberšikanu a já nevím co všechno, že to je nějaké zlovolné obtěžování, no tak to definovali, zlovolné obtěžování v rámci té aféry, kterou chystám, a prostě to video, které ještě nebylo odvysílané, tak mě 14 dní před premiérovým vysíláním smázl. Prostě je to neskutečné, byla taková poslední kapka toho poháru trpělivosti. A proto jsme se rozhodli, že budeme postupně přecházet a migrovat na kanál Odyssey. Odyssey je nová, velmi progresivní platforma, hýří novinkami různými, je to velmi progresivní záležitost, utíká tam mnoho alternativy, té, která je opravdu alternativa, která se nesmiřuje s tím, že musí ubrat plyn tady na YouTube a že nesmí otvírat nějaká témata, která jsou nepohodlná a tak dále. Prostě YouTube mi smazal tady dvě videa plus jedno video, které ještě nebylo odvysílané, to znamená tři pořady mě smazal. A já mám toho plné zuby. Řeknu vám to úplně narovně, mám toho plné zuby, neskutečně mě to štve a jsem z toho absolutně rozčarovaný. A proto jsem se rozhodl, že bude nejlepší, než opakovat stále tutéž chybu dokola, zakládat na YouTube nový kanál, protože to je úplně ta největší pitomost, protože ten kanál by se stal samozřejmě za nějakou dobu zase populárním a zase by docházelo k cenzuře a vymazávání kanálu a případně obsahu a tak dále. Prostě pořád bychom se točili v tom též kruhu a inteligence člověka se přece vyznačuje v tom, že neopakuje jednu chybu vícekrát, logicky. Někteří jo, je to jejich problém, ale já si myslím, že inteligence je ta, že se člověk ze svých chyb poučí, nikoli že ji opakuje znovu. A znovu by bylo opakování chyby to, že bych založil kanál na YouTube. Takže nebudu tady vyplakávat potom za rok, dva, že dochází k tomu též, až dosáhneme určité popularity. A ten dosah tady byl opravdu obrovský. A YouTube začal tady dramaticky mazat kanály a já vás poprosím, pokud chcete, protože tohle je poslední video nebo jedno z posledních videí, které tady na YouTube zveřejním a nebudu nějakým způsobem dávat záminky k tomu, aby mě smazali ještě celý kanál, protože oni si stejně něco najdou z minulosti a na tom videu můžou vlastně vyprofilovat to, že ten kanál je závadový a smáznou ho úplně. Ale pokud chcete, milí posluchači, a pokud budete dále podporovat alternativa, pokud to chcete zůstat s novými informacemi, které pro vás natáčíme s různými hosty, z různých sfér a z různých branží a tak dále, bývalý policejní prezident Standa Novotný třeba, Láďa z Kanady, policajti, bývalý jako je Pavel Štěpán, Pavel Nováček, jako jsou další hosté, pan VK z Aeronetu, jako je úplně prostě kdokoliv, Míša s Evou, Míša Julišová, Eva Hrindová, se kterými natáčíme měsíčníky ohledně covidu, chystáme i další pecky, to samozřejmě uslyšíte, ale dozvíte se to právě na kanále Odyssey. Tak pokud chcete, milí posluchači, zůstat s námi, podporovat nás, tak vás poprosíme, přihlašte se na kanál odyssey.com/radio-sv-studio-tapin-radio. Ten název kanálu je stejný tady jako na YouTube. Máte samozřejmě v popisu pořadu tady na YouTube přesně odkaz, na který se prosím přihlašte. Je to odkaz na ten nový kanál Odyssey. Je to odkaz na kanál Odyssey právě této necenzurované platformy. Registrace na tento kanál, respektive na tuto platformu, na tuto síť je velmi jednoduchá. Není to prosím vás síť sociálního charakteru, něco jako Facebook, jo, abyste si nemysleli vůbec nic takového. Je to pouze na přehrání videí. To pouze na videa, respektive pořady. Není to na kecačku, na Facebook a tak dále, to vůbec ne. Takže ten přechod je velmi jednoduchý, není vůbec bolestivý, jak bych to tak nazval. Ta registrace je tam velmi jednoduchá, protože má to navíc české i slovenské rozhraní, takže se v tom budete úplně v pohodě orientovat. Není tam problém v rámci nějaké jazykové bariéry. Můžete se zaregistrovat, je to velmi jednoduché,
až nevtipně jednoduché, bych řekl. Vyplníte tam vaše uživatelské jméno, normálně jméno bez příjmení, prostě cokoliv chcete, e-mailovou adresu a heslo, potvrzení hesla, no a potom samozřejmě zaškrtnete, že souhlasíte s těmi podmínkami, přijde vám e-mail, autorizace, autorizační e-mail, vy kliknete na odkaz, který vám verifikuje účet, že nejste nějaký robot, ale že jste živý člověk, a tím se přihlásíte na tuto síť. Zabere to opravdu minutku, dvě minutky, je to velmi jednoduché a velmi jaksi průhledné, intuitivní, ano. No a potom samozřejmě se můžete přihlásit na kanál Studio Tapin Radio, který vám tady přikládám do popisu pořadu tady na YouTube, a můžete rozšiřovat potom dále naší nezávislou komunitu svobodného vysílače a vlastně všech lidí, protože my samozřejmě zveme kohokoliv, kdo má co říct, a nemáme vůbec žádný problém, takže můžete rozšiřovat naší nezávislou komunitu a můžete samozřejmě sdílet, a to vás velmi poprosím, aby se tato síť nezávislá, decentralizovaná síť dostala do povědomí co nejvíce lidí. Tak pokud byste mohli sdílet tuto síť potom na sociální sítě, ať Facebook, a nevím, Instagram, cokoliv, tak aby se Odyssey dostala do povědomí, protože je velmi důležité ukázat globalistickým šmejdům, že nesouhlasíme s jejich cenzurou, s jejich praktikami a že jsme schopni si vybudovat naší platformu, naše nové kanály. Ta platforma samozřejmě není naše, jsem možná řekl trochu špatně. Odyssey je nezávislá platforma, my jenom pouze přecházíme na tuto platformu, na tuto síť. Po registraci samozřejmě se přihlásíte k odběru kanálu, můžete kliknout na tlačítko odebírat, podobně jako tady na Facebooku, to znamená, že vám budou chodit potom e-maily s upozorněním na každý nový pořad, který bude nahraný na tento kanál Studia Tapin Radio. A můžete samozřejmě si nainstalovat i apky na mobily, pokud máte iPhone nebo Apple, na Google Play nebo App Store a tak dále. Můžete kdekoliv si nainstalovat aplikace, hodil jsem vám to tady také do popisu pořadu, mají apky pěkně transparentní, které vás budou informovat a upozorňovat na nové pořady. Velmi jednoduché, intuitivní, opravdu je to síť postavená na jednoduchosti, takže každý se tam vyzná. Je to velmi až primitivní, řekl bych, v rámci orientace, intuice, jo, možná lepší než ten těžkopádný moloch, jakým je právě YouTube. Jo, ten YouTube je velmi to nastavení a podnastavení a podpodnastavení a doklikace různě něčeho, a když nevíme, kde přesně máme hledat nějaké konkrétní nastavení, tak to, abychom si na to brali denní dovolenou, abychom to vůbec našli. A tady je to opravdu velmi jednoduché, opravdu intuitivní, primitivní. Takže poprosíme vás, je to jedno z posledních videí, které tady natáčím. Poprosím vás opravdu, přejděte, pojďte s námi, nebojte se, stále více lidí, stále více alternativy tam utíká. Nebudeme osamocení, nebudeme izolovaní, nebudeme sami, bude nás stále více a stále více lidí, kteří chtějí nezávislé, necenzurované informace, nefiltrované informace, jenom prostě proto, abychom se na YouTube udrželi. My nechceme žádné milodary, my radši budeme dělat ty věci lépe, i když s menším počtem na začátku, ty porodní bolesti prostě musíme překonat na začátku, protože tady bude méně lidí, ale díky vám, a pokud budete s námi, pokud půjdete s námi, pokud nás budete podporovat, pokud nás budete sdílet, tak věřím, že zanedlouho na Odyssey se setká stejně velká a rozvětvená komunita v rámci nezávislé alternativy, tak jako tady na YouTube, kde pomalu končíme. Takže poprosíme vás opravdu, pojďte s námi, pojďte k nám, pojďte s námi, nebojte se, pojďte na odyssey.com/radio-sv-studio-tapin-radio, máte tady v popise pořadu na YouTube a budeme rádi, budeme vás tam vyčkávat, vyhlížet a velmi vřele vás přivítáme velmi srdečně a budeme mít velkou radost, pokud vážně ten přechod realizujete a uskutečníte. Takže to by bylo všechno, my vám děkujeme. Já budu rád, když i tohle zveřejníte třeba i nebo na tento mini pořad publikujete odkaz, budete publikovat odkaz někam třeba na sociální síť, kamkoliv, protože je potřeba vygenerovat velkou komunitu, která přejde na Odyssey. A čím více nás bude na Odyssey, tím více lidí budeme přitahovat. Bude to jako magnet. Je to prostě nová progresivní síť, kterou teprve, řekněme, její budoucnost, její opravdu velká budoucnost čeká, má velký potenciál, má opravdu mnoho co nabídnout a rozvětvuje se, vývojáři samozřejmě pracují, protože něco občas nefunguje, není to úplně tip-top vyladěné, po každé prostě vývojáři jsem s několika z nich v kontaktu i v rámci nějakých návrhů a vylepšení, co tam dělají, jo, takže jsou velmi jaksi flexibilní i co do komunikace a tak dále, je to fakt paráda.
Takže prosíme, přijďte na Odyssey, přijďte k nám, vykašleme se na YouTube, dejme mu s Bohem, ukažme jim fakáče, protože globalističtí šmejdi, kteří nás budou cenzurovat, opravdu na to nemáme chuť, máme toho plné zuby a jsme z toho rozčarovaní, takže opravdu nemáme chuť na této platformě dále setrvávat. To by bylo všechno, mějte se krásně a naschle na Odyssey.